diváci. Dnešním hostem je Monika Kunovská. Dobrý den. Dobrý den. Vy se zabýváte prací s energií a před 8 lety jste přešla na pránu. A co ještě všechno děláte? Čím se zabýváte? Jejda. Vlastně prána byla jenom jakoby začátek, protože mi umožnila mnohem víc vnímat energie a vlastně jak se to celé rozbíhalo, tak hned po přechodu jsem začala studovat image medicínu, protože už předtím jsem dělala ezoterní léčení a na základě toho, že mě úplně přitáhla práce s energií a práce pro lidi, tak jsem odjela do Číny. Vlastně několikrát a vždycky po měsíci, byla jsem tam celkem 4 měsíce a učila jsem se image medicínu a právě ta je založena na práci s energií, s obrazama a to všechno dohromady dává ten koncept. Postupně jsem se vylaďovala na to, že není úplně fajn pro lidi, abych s nimi neustále pracovala v rámci image medicíny, ale že mnohem jednodušší je vést ty lidi do harmonie. A protože když jsou v harmonii, tak potom nevznikají nemoci, nevznikají poruchy, no a lidé mohou být úplně přirozeně spokojení a šťastní. Takže vlastně na začátku byla prána, potom image medicína a také vlastně cvičení čikungu, které právě pomáhá vědomně pracovat s energií. A to mi přijde vlastně nejdůležitější, že qi je energie a kung je práce, takže to je vyloženě překlad slova qigong je práce s energií. Takže to je to dominantní, co v současné době vlastně dělám a jak lidi vedu nebo jak jim pomáhám si uvědomit svoji vlastní energii a jak s ní pracovat. A vlastně tím, když lidé pracují s energií a víc se vylaďují, tak v tom okamžiku se dostávají do těch svých témat. No a když ta témata se postupně zpracujou a vlastně zjistí, že není potřeba úplně žít v těch dramatech, ve kterých jsme teď žili a ty poslední 4 roky byly velmi náročné, protože jsme procházeli vývojem už několik let, ale ty poslední 4 roky vnímám i co mi lidé říkali na konzultacích, že mám tisíce konzultací za sebou, tak jsem šla s těmi lidmi a vnímala jsem, jaká témata řešili, že ty 4 roky zpátky řešili hodně věci, které nefungovaly, tak se jim neustále projevovaly v životech a pořád je to nutilo, aby se vrátili k těm tématům a prostě je vyřešili. No a ty poslední 2 roky to asi vnímáme všichni, kde nás to ukotvilo do vnitřních témat, do toho, abychom si uvědomili, co ale máme ještě nevyřešené, tentokrát ne s vnějším prostředím a s ostatními lidmi v práci, ale co nemáme vyřešené v sobě. Dotkli jsme se těch esenciálních strachů, jako je strach o život, o blízké, o peníze, o všechny tyhle ty témata. No a najednou si podle mého názoru teď koncem roku jsme si začali uvědomovat, že stačilo, že vlastně všechno, co jsme si prošli ty poslední léta, a zvlášť ty 4, takže vlastně můžeme nechat odejít, odešla i karma a vlastně všechna ta témata, která byla spojená s minulými životy, s těmi současnými životy a můžeme nastartovat úplně nový život. A to je vlastně to, co teď momentálně načítám a co teď momentálně říkám lidem, protože aby si uvědomili, že všechno to staré, ty staré programy a to, jak jsme žili původně nebo jakoby doteď, tak my můžeme úplně už nechat být, udělat opravdu, zavřít ty dveře za těmi tématy, která nás neustále trápily, i přesto, že třeba je to vztah s rodiči a podobně. To znamená, už několik let nebo desítky let už odešly ty témata, takže teď se můžeme věnovat tomu novému, to znamená novému nastavení a to je jako kdyby téma tohoto roku, to znamená, že svobodná vůle ve smyslu vyčištění podvědomí a vlastně zrušení těch podprogramů, které máme hluboko uložené v našem podvědomí. No a když si uvědomíme, jak ty podprogramy a ty toho autopilota, jak změnit,
tak si potom vlastně, když vymažeme staré programy a máme úplně čistý hardware, ten software se nám vymaže, tak pak si můžeme nahrát nové programy, ale už mnohem vědoměji. A vlastně to téma vědomý život, vědomé jídlo, vědomé dýchání, vědomé konání, to je to, co nyní bych řekla, že je nosné téma tohoto roku. No a sebeláska. Já se zeptám, jak můžeme teda vymazat ty staré programy a načíst nové? Na to se často lidi ptají a vlastně jde o to uvědomit si, že my máme v našem podvědomí, máme uložené veškeré zážitky, prožitky, které jsme kdy měli, ale i reakce. To znamená, něco se nám odehraje, nějaká situace a my na ní nějak reagujeme. A vlastně v okamžiku, kdy se ta situace opakuje nebo je podobná, tak celý náš systém nemusí jít úplně do detailu a znovu to řešit, ale šáhne si do toho programu, do toho podvědomí, jak to řešilo v minulosti a znovu to provede. Nejlíp to se to vysvětluje na takových těch automatických reakcích, které máme s našimi blízkými. To znamená s partnery nebo s dětmi. To znamená, děti udělají něco, co už udělali tisíckrát a my znovu reagujeme stejně. Ale to, co my potřebujeme, je zastavit se, nejít do té první reakce, uvědomit si, že ta první reakce je ten starý program. Je to to staré nastavení. A vlastně zastavit se, nejít do toho autopilota, a jít do svého srdce, jít vlastně do toho jednou, dvakrát nadechnout, vydechnout a uvědomit si, jak můžeme zareagovat jinak, jaké by to bylo přirozenější, třeba s těmi dětmi. My nějak reagujeme a pak jakoby třeba je nám to líto, třeba křikneme nebo uděláme něco, co nám potom nevyhovuje a my si říkáme, proč jsme to znovu udělali. A vlastně nechce se nám opakovat ty staré vlastně zažité programy nebo zažité reakce. Takže jde o to uvědomit si, že takhle už nechci vlastně reagovat a s láskou. To znamená, já opravdu velmi silně vnímám, že máme otevřít srdce a vždycky se na to podívat, jak reagovat z toho srdce, z té lásky, vlastně z toho nastavení, že ta druhá bytost nějak reaguje a většinou zatím je strach nebo nějaké něco, co toho člověka nebo toho dítě vede k tomu, že třeba zazlobí. Zase je to jeho nějaká reakce. My, když chceme zastavit takové to pinkání, ty, já, a je to takové to, co známe už tisíckrát, že jsme znovu a znovu na to naskakovali, tak když to chceme zastavit, tak samozřejmě musíme začít u sebe a nemůžeme očekávat, že ten druhý se změní. To znamená, že my v té automatické reakci se zastavíme, jdeme do srdce a potom v tom naladění uděláme tu reakci jinou nebo jako reagujeme jinak. Ale už z toho vyladění, z té harmonie, z toho klidu. A věřte mi, že vždycky je tam možnost, že ta reakce je mnohem klidnější. No a potom ten druhý vlastně na to reaguje taky klidněji a reaguje na to jinak. A tohle je přesně model, kdy my přestavujeme naše vnitřní nastavení, ty naše vnitřní programy, protože určitě všichni znáte, jak to podvědomí reaguje, že 95% reakcí a vlastně našich myšlenek všeho se neustále opakuje. Jedeme na autopilota. Samozřejmě víme, že spousta věcí je dobrá, to znamená dýchání, ten náš celý náš systém funguje vlastně stejně a to je dobře. Ale potom ty naše reakce, to znamená naše myšlenky a emoce a naše pocity, ty máme možnost změnit. Změnit to tímto způsobem, zastavit se, uvědomit si, jít do toho vědomí, do toho klidu a pak z toho klidu reagovat jiným způsobem. A potom vlastně ti lidé reagují jinak. A já mám zkušenost, když takhle lidé to zkouší, tak pak si uvědomují, že nemají ten hněv, že v sobě, jako kdyby, že zastaví ty takové ty pocity, kdy vzniká nějaká negativní reakce. A v okamžiku, kdy nereagujeme stejně, negativně, tak se ta negace, jako kdyby, ona se ztratí. Ona vlastně, když na tu vlnu nenaskočíme a nereagujeme stejně, kdy se pak rozjíždí nějaká negace mezi dvěma lidmi nebo mezi mnou a dítětem nebo jakkoliv,
tak v tom okamžiku vlastně ta negace se jako kdyby absorbuje. My ji vlastně utlumíme, ona odejde. Samozřejmě není dobré ji nechávat, to znamená, jde o to jenom ji jakoby utlumit a pak ji nechat úplně odejít, tu emoci, kterou pak můžeme zpracovat třeba následně, ale jde o to, že ta negace se ztratí vlastně z planety, protože vy víte, že každá reakce, každá myšlenka, každá emoce, všechno to, co se v nás odehrává, tak zůstává v našem poli, v našem informačním systému, ale zároveň se zapisuje i do kolektivního pole. A my máme takto možnost vlastně tou prací na sobě a tou každodenní pozorností na naše reakce, tak my tím máme možnost vlastně měnit svoje informační pole, vymazat ty původně nastavené programy, ale zároveň přispívat i do toho kolektivního pole a odvádět tu negativní energii, odvádět automaticky ze svého pole, ale zároveň i z celého toho pole, které je na planetě. A to si myslím, že je právě ta možnost, jak každý z nás může přispět do kolektivní změny. A opravdu záleží na každém z nás. Teď mě k tomu napadá, že vlastně ta změna je jednoduchá. Vlastně se zastavit a uvědomit si, že máme možnosti. Zní to jednoduše, samozřejmě. Horší je to provést. Ale vlastně to zastavení se a vlastně zkusit třeba jinou reakci. To je zajímavá rada. Děkujeme. Přesně, přesně. Ono jde o to, že toto dokážeme v okamžiku právě, když jsme ve svém středu. A k tomu zase pomáhá Qigong, protože my neustále pracujeme na tom vnitřním stabilizačním systému a na vnitřní osa. Protože ta je velmi důležitá k tomu, abychom právě dokázali nereagovat tou automatickou reakcí, nejít do toho tím stejným nastavením. Když jdeme do té své osy, která právě v Qigongu se učíme, jak jít do svého srdce, jak mít nastartovat tanchieny, jak mít dostatek vnitřní energie a vnitřní i částečně sebekázně se dá říct, jak být napojený na zem a na vesmír, což vlastně víme, že ta vertikální osa, to napojení a to uvědomění si sama sebe a taky samozřejmě sebelásky, uvědomění si sama sebe, tak nám pomáhá právě k tomu, že jdeme do sebe, jdeme do té své osy a pak z té vnitřní stability, z toho vnitřního energetického systému vlastně můžeme reagovat úplně jinak. Ale je důležité, nebo tam je podstatné jít do toho srdce, jít vlastně do sebe. A to je trochu problém u většiny lidí, protože oni tam mají kolem toho srdce právě mají ty emoční nánosy a ty bolesti, které prožívali v minulosti nebo prožívají. A přes ty je velmi obtížné dostat se do toho vědomí nebo do toho centra toho srdce, ze kterého, z toho klidného centra, pak je možné reagovat právě z té lásky, z toho soucitu. Chápu, že když někdo má teď obtížné období, tak je velmi obtížné jít do toho středu, ale lze to. A my právě v Qigongu to trénujeme, nebo neustále pracujeme na spodním tanchienu, středním tanchienu a horním tanchienu, což jsou energetická centra. Je to stejné, jako jsou čakry, akorát v systému Qigongu a vlastně z Číny přišly tři centra energetická, kdežto v Indii je 7 center, ale je to podobné, protože neustále je důležité, aby byly propojený, aby měly hodně energie. A když máme dostatek vlastně energie v jednotlivých centrech, tak jednak jsme zdraví, jednak jsme zharmonizovaní, protože máme vlastně přístup k té vnitřní energii. No a potom se otevírá třetí oko. A to jsou témata, která teď lidi docela zajímají, protože v okamžiku, kdy máme propojené ty centra a jsme vědomí si sami sebe, tak se zároveň probouzí naše energie kundalíní. A potom ta vnitřní moudrost s tou vnitřní silou se snoubí do toho naprostého klidu a do toho uvědomění si sama sebe. A v okamžiku, kdy si člověk uvědomí sám sebe, ale ne tu Moniku, ne tohle to, co vidíte, ale to vědomí vnitřní, tak potom najednou tam přichází ten aha moment, že ta Monika a vlastně tady to je jakoby méně důležité, než to vědomí, které máme uvnitř. A vlastně v okamžiku, kdy si toto uvědomíme, tak v každém člověku, jako když vidíme
to božství nebo toho, tu esenci. A pak ten člověk může dělat cokoliv, ale my si uvědomíme, že je to právě tohle, že je to ten vnější projev, ale ta esence uvnitř je klidná, je propojená a je nádherná, je zářící, je to ta láska chodící a v okamžiku... No? Já bych se vlastně chtěla zeptat, jaký je rozdíl mezi vnitřní a vnější stabilitou? No, vnější stabilita, vlastně my jsme zvyklí, že máme kolem sebe rodinu, máme práci, máme tady ty vnější atributy našeho života. To znamená, že jsme navázaní, někoho milujeme a pak se cítíme neporazitelní, protože máme tu lásku k druhému člověku a on nám dává také tu lásku. To je báječné samozřejmě v tom životě, ale potom třeba se rozejdeme a najednou ztratíme tu kotvu, ztratíme tu vnější stabilitu, kterou jsme měli zakotvenou na toho člověka. Nebo třeba někdo odejde a z našeho života nebo odejde do světla. A nebo třeba ztratíme práci. A to jsou všechno vlastně kotvy, které nám pomáhají žít, ale je to všechno zakotvené v té vnější stabilitě. To znamená, je to... A tímhle jsme žili poměrně dlouhodobě. To zažili úplně všichni lidé, že někoho milujeme, máme práci, máme seberealizaci, vnímáme, že nás lidé přijímají, že nás oceňují a to všechno souvisí s vnější stabilitou, což je v pořádku, ale potom je dobré si uvědomit, že naše vědomí nepotřebuje vůbec nic k tomu, aby právě tam byla ta vnitřní stabilita, to uvědomění si toho, že opravdu jsme ta esence a všechno venku je báječný, užíváme si to plnými doušky, to lidství. Já právě mi pořád přichází božství a lidství a my to můžeme žít v jednom okamžiku. To znamená, uvědomujeme si to božství nebo to vědomí v nás, tu esenci, ale zároveň si uvědomuju, že jsem ta Monika, že tady teď momentálně spolu mluvíme, Janí, a vlastně ale je to ten vnější projev, ale zároveň je tam to tiché vědomí, které to pozoruje, jak ta Monika tady se projevuje a je to užíváno všechno dohromady. A právě to propojení to s tím vnitřním vědomím nebo s tím božstvím, tak nás ukotví do té vnitřní reality, do té vnitřní vlastně do té vnitřní stability. Ale a právě k tomu se dostáváme pomocí cvičení čikungu. Jo, a máš třeba nějaké cvičení, techniku, jak se dostat do té vnitřní stability? Protože vlastně třeba, já nevím, člověk přijde o práci nebo rozjede se s ním partner a třeba najednou cítí jako prázdnotu, najednou třeba cítí, že nemá hodnotu. Protože ta hodnota byla založena právě na té vnější hodnotě. Tak jak můžeme budovat vlastně zpátky svoji vnitřní hodnotu a vzít si vlastně tu svoji hodnotu k sobě a nenechat to okolí? No, veme tuhle tu situaci, kdy vlastně se s námi rozejde partner, což se stává úplně, vlastně určitě se to stalo každému z nás. A vlastně jde o to, že my v tu chvíli máme, určitě nás bolí srdce. Máme pocit, že jsme o něco přišli. Jak nám to mohlo udělat, nebo jako kdyby někteří lidé, jak nám to mohlo udělat, jak mi to mohlo udělat, jako by to znamená, otáčí se k tomu, že jak ten druhý mohl něco udělat mě, a nebo jsou pak lidé, kteří si už uvědomují, že to je o nich, že vlastně je to reakce, je to nějaké zrcadlo ve smyslu k ním, ale pak začnou obvinovat sami sebe. Měla jsem udělat něco jinak, měla jsem zhubnout, měla jsem udělat tohle, asi jsem nebyla dost dobrá a jdeme do sebeobvinování. A tohle to jsou všechno takové ty procesy, kdy už vlastně zvenku, to znamená nejprve ta běžná reakce, jak mi to mohlo udělat. Potom vlastně jdeme spíš jakoby k sobě, to znamená, co jsem mohla udělat jinak, nebo co jsem udělala špatně, začneme to vlastně hledat v sobě. No a na závěr, nebo prostě v té chvíli si uvědomíme, že je to všechno v pořádku, že se ty věci odehrávají a pokud se takhle odehrávají a máme ten klid, tak si uvědomujeme, že ať se odehraje v našem životě cokoliv, tak se to odehrálo a vlastně jde o to, nejprve jakoby přijmout, že se to odehrálo. Můžeme samozřejmě se poučit, to znamená něco udělám a řeknu si dobře, tak co jsem třeba udělala špatně, podívám se na tu situaci,
jestli něco, jestli se z toho mohu poučit, ale rozhodně se tam netrápím tím, co on mi udělal a co jsem mohla udělat jinak. Určitě tam vždycky je nějaká zpětná vazba nebo nějaké poučení, to v každém případě. Ale já potkávám hodně lidí a oni pořád a pořád hledají, jako kdyby, že musí všechno vydržet, že vlastně všechno je to učí, ale někdy my potřebujeme si nastavit ty hranice. My potřebujeme si nastavit hranice vůči okolí, vůči ostatním lidem, protože my nemusíme úplně všechno vydržet, my nemusíme úplně všechno zvládnout. To je takový jako podle mě překroucené už to uvědomění si sama sebe, že opravdu musíme všechno zvládnout. Zvlášť ženy, ty přijdou a říkají, no já přece mám partnera, který třeba na mě není hodný a já to všechno musím zvládnout, teď je to pro mě zrcadlo, něco se učím. To ano, ale do určité míry. A tam se dostáváme k té sebehodnotě a k sebelásce. Kde nastavíme ty hranice, kde vlastně si uvědomíme, že už tahle ta situace, a teď nechci říct, já jsem překročila nebo on překročil, o tom to není. Ta situace už mi není komfortní a jde za hranici toho, co chci. A to, abychom si uvědomili, co je pro nás, co chceme, co je pro nás to správné, tak tam se dostáváme právě k tomu, že začneme vnímat sami sebe a začneme vnímat tu sebelásku a uvědomujeme si, že nemusíme všechno zvládnout a začneme si uvědomovat, kde je ta hranice, kam chci jít a kam ne. A v dnešní době je to hodně o těch hranicích, protože je to stejné, jako když vychováváme dítě, tak je to ta přesně ta hranice, kdy dítě zlobí, tak prostě mu řekneme, tohle nedělej. Ale pak je na druhou stranu říkáme, tomu dítěti máme dát prostor, aby se to vědomí mohlo projevovat, aby tam nenastaly nějaké, aby jsme mu nezapisovali ty programy, tohle nesmíš, ať si na to přijde sám, ať se projevuje v tom svém vědomí, tak jak se narodilo to dítě, to je fajn, ale pak třeba ve 2, 3 letech začne tam probíhat osobnost, začne se tam projevovat to dítě a začne třeba zlobit. A zase je to o té hranici a často si o tom povídáme s rodiče, kde je ta hranice, kdy to dítě nechat mu úplnou volnost, aby se projevilo to čisté vědomí, aby se projevovalo a kdy vlastně už to dítě prostě jenom zlobí. Je v té osobnosti, je v té lidské podobě a začne prostě zlobit. A potřebuje dostat mantinely, že ano, každý večer si a každé ráno si prostě vyčistíme zoubky. A to, že to nechce, no tak fajn, ale prostě vysvětlit mu to, ale potom mu dát i právě nějaké ty mantinely. Je to velmi těžké ty hranice vlastně zjistit, kde je to, ale je to na každém člověku. A nikdo vám téměř nemůže poradit. A čím více jsme vědomí si sama sebe a vnímáme tu lásku k sobě a objevujeme, tak tím lépe načítáme ty hranice. A ono to právě i souvisí s tím, že s otevíráním jako kdyby těch vnitřních smyslů a hlavně tom, vlastně, že se nám otevírá intuice, protože když jsi se ani ptala, jak to udělat, tak je to o tom, že my, když někam běžíme, něco řešíme a řešíme to v mysli, tak vlastně intuice je vypnutá. My nedokážeme vlastně, když přemýšlíme nad nějakým řešením, tak vnímat ty intuitivní vhledy a to, co vlastně je nejlepší, nejjednodušší řešení. Proto, jako kdyby vlastně všichni, co takhle s tím pracujeme, tak říkáme na chvilku, na vteřinu jít do srdce a nechat, aby ta intuice, aby to s tou důvěrou vlastně, nechat, aby nám naše to celé bytí, ten vnitřní systém nám řekl, co je nejlepší v tuhle danou chvíli. Ale právě my se potřebujeme naučit chodit do toho srdce a sklidnit se. A v okamžiku, kdy to děláme, a právě to k tomu slouží meditace, qigong, tai chi, yoga, všechny tady ty metody, takové to rychlé sklidnění. Ale to může být jenom vteřinově. Já třeba, když mám konzultace a přijde jakýkoliv člověk, tak jediné, co já jakoby dělám, je, že se úplně sklidním. Úplně, jako kdyby Monika se vymaže, není tam žádná myšlenka, emoce, a ani nikam jako nedávám zatím záměry. Ten člověk přijde, začne o něčem, začneme mluvit a začne chodit intuitivní, začnou chodit obrazy a přesně se odehrává a já jenom jako vlastně překládám tomu člověku, co se odehrává a pak, když třeba pracujeme energií, že pracuji, jakoby, že dávám ruce, přikládám ruce, tak jenom zase
klid a nechávám, aby ta čistá energie, jenom je mi říkáno, kam ty ruce, jak a oni nějak reagují a tomu člověku se uleví a všechno. Ale je to právě z toho naprostého klidu. Svoboda a zodpovědnost. Souvisí to spolu? Určitě ano, protože my všichni chceme být ve svobodě, žít svobodně a nebýt ovlivňováni, dělat si, co chceme a podobně, ale právě se svobodou přichází zodpovědnost, abychom činili to, co je správné. Ne to, co se nám chce dělat, protože to by bylo krásné, to je, ale přichází s tím i to, že někdy potřebujeme udělat i věci, které nejsou úplně s námi v rezonanci, nebo není to třeba pro nás tak úplně příjemný nebo zábavný, ale je potřeba najít tu rovnováhu mezi svobodou a právě tím, že tady nežijeme jako solitary. Jsme tady ve společenství jiných lidí, máme většinou i nějaké závazky, rodiny a podobně, takže je to o té rovnováze. A ta zodpovědnost, já ji vnímám tak, že my si potřebujeme uvědomit, jak každodenně žijeme, co vlastně žijeme a často přijdou lidé a řeknou, jsem nemocná a zvlášť, když mají ty těžké choroby, ale já nevím, proč se mi to stalo. Já vím, že spousta lidí už je poučených a hledá v sobě to ano, ale oni potom, jako kdyby, proč se mi to stalo pořád, jako kdyby na to nedokáží přijít, protože vlastně mají vnitřně nějaké odpory, mají tam nějaké, jako kdyby, bloky. A v okamžiku, kdy vlastně energie neproudí, protože když se vrátíme k práně jako takové, tak je to o tom, že prána, energie proudí celým naším systémem. A když se mě lidi ptají, jak jsem vyživována, tak já vlastně říkám, že to vůbec neřeším, protože už 8 let jsem průtočná a vlastně není tam žádný odpor. Když není odpor, tak nevzniká žádná nemoc, tak tam vlastně energie může proudit, nevzniká žádný blok a tudíž nevznikají žádné nemoci. A teď si uvědomme, že my každodenně zažíváme situace a každodenně se rozhodujeme a běží nám myšlenky, emoce a tohle se nám odehrává v tom těle. Takže právě ta zodpovědnost je o tom, převzít odpovědnost za svůj život, převzít odpovědnost za svoje myšlenky, emoce a také za to, co si do toho těla dáváme i fyzicky, to znamená i to jídlo. A tyhle ty komponenty dohromady nám potom vytváří to, co vlastně budeme žít, i když víme, že čas není, tak to, co prostě bude následovat v těch dalších dnech, týdnech, měsících našeho života. Takže ta zodpovědnost se prolíná vlastně v tom okamžiku, toho, té přítomnosti teď. A vlastně, když se rozhodujeme cokoliv dělat, tak je důležité převzít zodpovědnost za sebe, že to, jak se rozhoduju, tak se rozhoduju za sebe a nedávám zodpovědnost někomu jinému, protože je jednoduché říct, ten za to může, teď nám zdražili něco, tak jako kdyby nemám na jídlo a podobně. Ale je to o té zodpovědnosti, proč vlastně se ty věci odehrávají tak, jak jsou. A já bych se ráda dostala právě k tomu, když se bavíme, mě pořád tím tématem, a teď se zvlášť vrátilo to téma jídlo a vůbec mikrobiom, protože když vezmeme tu linii, to znamená, že my víme, že mikrobiom, to znamená mikroby v našich střevech, nám zcela zásadně ovlivňují naše myšlení, naše emoce. A v okamžiku, kdy my vlastně dáváme do toho mikrobiomu jídlo, to znamená to, co dáváme do toho našeho systému, do toho našeho žaludku, tak to ovlivňuje mikrobiom. Mikrobiom potom posílá signály a vytváří veškerou tu biochemii, která ovlivňuje celé naše fyzické tělo, ale zároveň ovlivňuje i naše myšlenky, emoce. A my potom nějak reagujeme. Ty reakce na ty situace nám většinou rozhází emoce, tak jdeme, najíme se a zase to jídlo ovlivňuje mikrobiom a takhle se cyklíme v jednom kruhu. A pak se stěžujeme, je nám těžko, vlastně není nám to příjemné a podobně a dáváme za vinu, ten to zavinil, systém to zavinil, nemám kvalitní jídlo a všechno. To znamená právě ta zodpovědnost, jenom to, abychom si zcela zásadně uvědomili, jak žijeme, co si dáváme do sebe, to znamená, že jak jíme. A když vezmu pránu, která se tak nějak ještě víc a víc teď projevuje v tom životě a stále víc a víc lidí se na to ptá, a není to o tom, že ušetří, ale je to o tom, že jídlo je
nejméně efektivní způsob doplňování energie do našeho těla. Vlastně proto, abychom celý ten náš systém, to znamená naše tělo i celé biopole, které máme kolem sebe, které se navzájem ovlivňuje a vyživuje, tak vlastně my můžeme tu energii získávat rovnou, protože opravdu přes to jídlo, v tom jídle není moc energie, a zvlášť, když kupujeme ty běžné potraviny. To znamená, že tam začíná zodpovědnost, abychom začali vlastně vybírat si potraviny. A úplně slyším vlastně otázku, no jo, ale já nemám třeba moc peněz a vlastně potřebuju se vybírat nějak ty potraviny nebo potřebuju kupovat levnější potraviny. Ale je to o tom objemu. Protože čím levnější potraviny, tak tím většinou lidé sní větší objem. A i víme dobře, emoční jedlíci, a teď nechám na každém z vás, abyste si vyhodnotili, že hodně lidí mi říká, ale já jsem emoční jedlík, já mám emoce a potřebuju je zajíst. Je to o té zodpovědnosti, že si vlastně to jídlo nedám nebo si ho dám mnohem méně. A je to potom o tom, že uvědomím si ten cyklus, to znamená jídlo, mikrobiom, naše chování, myšlenky, emoce, které nás zase vedou k tomu jídlu a vracíme se zpátky. Takže když v okamžiku, kdy my si uvědomíme tady ten cyklus, protože celý život, všechno je cyklické, všechno se točí, ale já teď ukazuju ten kruh, to znamená takhle, je to všechno v tom cyklu, my někde to musíme přerušit. Když to přerušíme někde, tak sice se opakuje ten cyklus, ale já teď ten kruh, který teď ukazuju, tak já ho otočím o 90 stupňů. To znamená, my se buď točíme v kruhu, to znamená, pořád obíháme ty samé věci, anebo ten kruh jakoby přerušíme, něco uděláme jinak a začne to stoupat po spirále. A vlastně v okamžiku, a tohle je vlastně 3D, ten kruh a ta cykličnost, ona je, ale my se nemusíme dostávat do stejného bodu, odkud vycházíme. A začíná to právě mluvíme o tom, že vědomě jíst, vědomě měnit myšlenky a vědomě měnit emoce. Nebo si všímat toho, jak reagujeme. A v tom případě začínáme vlastně dostávat se do cykličnosti, ale ve spirále a začíná se nám zvyšovat vibrace. My vnímáme, jak ty vibrační úrovně jdou výš a výš, zjemňujeme, právě i pomocí jídla se zjemňuje mikrobiom, potom se zjemňuje naše reakce, naše myšlenky a najednou vlastně vnímáte všechno z mnohem širší perspektivy, protože čím jsme jemnější, tím vlastně začneme vnímat ty niance. Začneme si uvědomovat rozdíly mezi hrubším vyzařováním, ale také reakcemi a tím jemnějším. No a kdo by se vracel k tomu hrubýmu, kdo by chtěl jakoby reagovat nějak jakoby těžce. Takže potom se vlastně začneme si užívat ty vnitřní změny, které se odehrávají od toho mikrobiomu k myšlenkám, emocím, k reakcím, k chování a ke všemu. Ale všechno myslím si, že začíná právě u jídla. Když se o tom bavíme, tak já neříkám, že prána je o tom úplně přestat jíst. To třeba můžeme někteří, který to máme takhle nastavené, ale já říkám, jeste vědomě a jeste jenom nezbytně nutné množství jídla. Vy pak zjistíte, že vám stačí třeba čtvrtina toho jídla, aby tomu tělu bylo dobře. A v tom okamžiku, když tělo je dobře, když zušlechtíme mikrobiom, tak najednou se nám právě začnou odehrávat mnohem jemnější myšlenky, emoce. Začne se nám otevírat ta vnitřní percepce, začneme mnohem citlivěji vnímat intuitivní vhledy. No a jsme doma. Jsme doma, protože vlastně tím víc, když se nám odehrává jakákoliv situace, tak už víme, že stačí vlastně se chvilku sklidnit a vědomí nebo intuice nám řekne, co udělat. A každou situací, která se nám takhle podaří rychle vyřešit nebo která se takto projeví, tak získáváme stabilitu a získáváme důvěru, ale ne v nic vnější, ale důvěru v sebe. A čím víc důvěřujeme sami sobě a jdeme do té sebelásky, tak tím víc vlastně jsme zodpovědní za svůj život. A vracíme se zpátky k té zodpovědnosti, protože v okamžiku, kdy dáváme do těla méně jídla, tělo se vyčistí, zharmonizuje, všechny odpory odejdou, my se uzdravíme a s tím zase souvisí už čikung, který tomu může výrazně pomoct, tomu, abychom se dostali do zdraví.
No a když jsme zdraví, nepotřebujeme lékaře, nepotřebujeme farmaceutický průmysl a najednou si uvědomíme, že tím zodpovědným přístupem ke každodennímu životu, tak vlastně se dostáváme do té svobody, protože potřebujeme méně vstupů zvenku. Protože vlastně nepotřebujeme tolik zdrojů zvenku. Víme, že přežijeme, víme, že vlastně nám stačí velmi málo. A to nám přináší tu pravou svobodu. A užíváme si víc a víc to vědomí a ten klid a tu harmonii právě přes tady ten celý cyklus. Co přináší frekvenční vibrace nového světa a co je v lidském potenciálu? Já to teprve teď objevuji a vlastně na svém těle zkoumám, jaký je náš kompletní potenciál, ale my víme, že jsme neomezení, že vlastně to vědomí je neomezené, nesmrtelné. A teď jde o to, aby to vědomí se stalo tím prvotním a to fyzické tělo tím druhotným. To znamená, v okamžiku, kdy jsme si plně vědomí těch kvalit, tak dokážeme měnit. A teď je takové to slovo kvantově, to znamená okamžikově, hned, protože víme, že kvantum je prostě hned, že tam není žádná časová prodleva, nesouvisí to s rychlostí světla, s ničím, je to teď, tak vlastně dokážeme měnit naše tělo. Ono samozřejmě na té fyzické úrovni to trvá, proto mluvíme o vibracích. Ono jde o to, že v okamžiku, kdy vnímáme jemnější a jemnější vibrace, tím dokážeme vnímat nejenom to, co je tady hmotné na tom světě a to, co tady kolem sebe vidíme, protože my víme, že všechno je energie. A vědci dokázali, že 99,99 je prostě je prázdnota. A jenom jako kdyby úplně mizivé procento vytváří ten náš fyzický svět. Když to vezmete, tak všechno to, co je fyzické, všechno to, co vidíme, čeho se dotýkáme, tak má poměrně nízkou vibraci, jako kdyby ta frekvence je nízká, proto je to hmotné. A čím je ta frekvence vyšší, tak tím je to jemnohmotnější a tím to jde do toho, že to není vidět. Ale vlastně to vědomí není vidět. Vy vidíte tu, nám je umožněno díky fyzickému tělu spolu komunikovat, vidět se, ale v principu jde o to, že to vědomí je jenom do toho těla jakoby oblečené, takže to jemnohmotné, to důležité, to podstatné, a teď nechci srovnávat, protože ono to není jak moc srovnat, ale ta jemnější vibrace je zároveň jako kdyby ta láska, to lásky plnější, protože spoustu lidí říká, všechno je láska. No jo, ale co je to láska? Já vždycky si říkám, no jo, ale vlastně jak definovat lásku? A ono se to nedá definovat. Tam je to o tom, že tady ty kvality, láska, vědomí, to je jediná možnost, jak to procítit. A k tomu my směřujeme, že vlastně proto máme chodit do srdce, proto jako kdyby navnímávat, aby jsme se vlastně procítili a vlastně propracovali k tomu výjemu toho, té čisté vibrace, té lásky, která je ale vevnitř. Ona je úplně naplněná a je tam opravdu všechno. Je to takový ten pocit, že tam je celý vesmír a ten máte uvnitř, máte všechno k dispozici. A teď já zkoumám, protože tyhle ty pocity přicházely, byla jsem ve tmě 3 týdny a vlastně v tom posledních půl roku přicházelo právě tohleto uvědomování a vlastně toho, že všechno je uvnitř a my to víme, že to tam je. Ale jedna věc je to vědět, slyšet to od ostatních a ten, potom to žít, potom jako kdyby to žít, ale každookamžikově. To už to chvilku trvá, než se to člověk jakoby zažije, než se to uvědomí, než se to tam celé jako vlastně usadí, ten vjem a už to nikdy neodejde z toho vašeho bytí, z toho života. A teď já vlastně zkoumám, kromě toho, že jsem na práni, že vlastně nemusím jíst, co všechno a to, že vlastně protéká mnou energie, že vidím obrazy k lidem, že jim pomáhá to, když ty obrazy jim jenom jakoby vysvětlím nebo pošlu, když jsou telepatičtí a vlastně všechno to se odehrává a vlastně tohle toho jsme schopní úplně všichni. A mým tématem v současné době je, aby si lidi uvědomili opravdu ty svoje kvality a uvědomili si, že každý je pro sebe tím božským tvůrcem. A ono
takhle se to lehce řekne, všichni o tom mluví a všichni o tom mluvíme různýma slovama, protože se snažíme to vysvětlit. Ale i Laos napsal Tao Te Ching, ale vlastně velmi jednoduše to tam popsal. Ale jedna věc je to číst, rozumět tomu a opravdu další stupínek je to žít. A my teď jdeme do toho života, protože ta jemná frekvence na celé planetě, příroda je převibrovaná a já úplně vnímám, že vlastně my zadáme to, co je v tom lidství, to, co je to zábavné v tom lidství, v propojení s tím božstvím je, že my máme možnost přes ten náš systém, který máme přes to srdce a přes vlastně ty schopnosti, které má to fyzické tělo nebo to vědomí s tím fyzickým tělem dohromady, máme možnost záměry přetvářet opravdu realitu. To znamená, určitě každý z vás zažil synchronicitu, kdy na něco pomyslel a ono se to odehrálo. A jde o to, že tak to máme žít naprosto přirozeně. Není to o tom sednout si nic nedělat. Je to o tom, že vlastně dělat, konat aktivně tím fyzickým tělem v té lidské podobě v okamžiku, kdy víme, že co dělat. Hodně lidí teď přichází a říká, no, že třeba jim nefunguje stará práce nebo vztahy a teď neví, co nově. Ale oni ví, co nechtějí, ale vlastně nikdy nepřemýšleli o tom, co chtějí. A tohle je právě ten záměr, má být vytvářený z toho plného uvědomění, co je pro nás prospěšné. A k tomu potřebujeme právě mít otevřenou tu intuici, mít vlastně aktivovanou epifýzu, to znamená třetí oko, ale ne ve smyslu, že vidím, prostě nemusí lidé vidět, ale je to určitá anténa, nebo je to to propojení s tou moudrostí a s tím vědomím kolektivním, s tím vším. Ono to jde přes srdce, ono se to těžko vysvětluje, jde to přes srdce, ale zároveň celý ten systém, když je propojený, když máme propojené tanchyeny, tak máme sílu našeho fyzického těla, máme vědomí toho srdce, tu obrovskou sílu toho vědomí si sama sebe a máme také vlastně to propojení s tou moudrostí kolektivní, která vlastně je tady vlastně všude. A není to tak, jako když zvenku koukám dovnitř, ale zevnitř koukám ven a propojuju se vlastně na ty vnější, na ty další božství, na ty další, je to ta obrovská síla naše jde té propojenosti, ale zevnitř. Jakoby ten vnitřní systém propojený. To je, a tohle, když získáte, tak ať se vám stane cokoliv, tak vlastně to není tak, že se tomu smějete. Je to tak, že to přijímáte, protože víte, že to podstatné je to propojení, je to to vědomí, ta naše duše, ať to chceme říct, a vlastně všechno to vnější my můžeme přijímat, ale zároveň to můžeme přetvářet. První stupeň je to přijímat a v okamžiku, kdy vlastně začneme přijímat tak, jak to probíhá, tak zároveň si uvědomíme, že máme tu sílu toho záměru to zadávat. To, co chceme, aby se nám odehrálo. To, co vlastně víme, že je pro nás prospěšné. Ale je důležité vědět, co má být. A nejenom, co je pro nás prospěšné, ale co je prospěšné pro ten celý celek. A jde o to, že když ten záměr je ten správný, tak se to opravdu odehraje okamžikově. A tam my jdeme. Ale právě k tomu potřebujeme zastavit mysl a zastavit emoce, abychom byli schopní, to znamená, zastavíme myšlenky, emoce, v tom okamžiku začneme vnímat intuitivně, začneme vnímat, co je potřeba, co vlastně je prospěšné a potom si začneme uvědomovat tu sílu našeho celého systému a přes ty záměry konat to, co má být konáno. Ale tam úplně se ztrácí to ego, ztrácí se tam ta osobnost ve smyslu já chci. A ono je velmi obtížné to vysvětlit, ale v okamžiku, kdy vnímáte ten celek jako takový, tak v tom okamžiku tam odejde taková to já chci ve smyslu toho, té osobnosti, protože víme, že toho potřebujeme velmi málo. Jo, jasně, potřebuju něco, tak jdu a koupím si to. Ale myslím to v těch principech, jako kdyby té spolupráce s lidmi a podobně. Je to jakoby komplex všeho.
Těžko se to vysvětluje, protože já to teprve teď načítám. Tak to se budeme těšit příště. A teď se vás zeptám, jaké chystáte semináře a co máte vlastně teď v plánu? Tak já právě ve tmě mi přišlo, abych udělala takové jednodenní semináře o práně a o energii, aby vlastně to se odehrálo v lednu. Teď v únoru právě mám tématem je sebeléčení. Právě to, co teď tady říkám, tak my budeme prožívat, my budeme dělat. Vlastně budeme 2 dny pracovat tady na tom sklidnění a právě přeprogramovávat ty věci, které už nechceme dělat. Máme na to techniky samozřejmě, tak, aby se to uklidnilo a potom budeme se učit, jak energii používat na samoléčení, ale zároveň i na léčení ostatních, nebo jak vůbec směřovat, jak otevřít celý ten energetický systém a budeme se učit, jak ho směřovat. Tohle to jsou první věci, samozřejmě mám, protože už myslím si, že je daleko podstatnější, aby lidé sami začali si to prožívat. Sami, takže mám hodně víkendových seminářů nebo i týdenních seminářů, 5denních seminářů, kde si budeme všechno tohleto, o čem mluvím, tak tam budeme prožívat. V meditacích, jakoby různé techniky, ale zároveň vlastně to uvědomění si, dát si čas a vlastně dělat všechno vědomě. A tam neustále se vracet vlastně k tomu uvědomování si sama sebe, to je velmi důležitý. Takže mám i pránické pobyty, ale to podstatné je, já 5 let vnímám, že mám vytvořit, nebo že tady má vzniknout centrum světla, kde se budeme potkávat, kde si budeme povídat, kde budeme cvičit a právě už nebudeme tolik mluvit, protože tady spolu mluvíme, ale je to o tom, že budeme konat. To je ta zodpovědnost. Není to jenom poslouchat rozhovory, nechat se inspirovat, to je fajn, ale důležité je konat, to znamená dělat to, jakoby prožívat to. A v tom centru světla právě budeme cvičit, meditovat, budu tam zvolat různé hosty a budou tam koncerty, já moc se na to těším. A ono přesně, tady se odehrálo to, o čem mluvím. Já 5 let vidím, že bude centrum světla, že prostě v Praze, v centru Prahy to vytvoříme. 7. ledna mi volal kamarád, že se uvolnilo 180 metrů čtverečních nad jeho centrem, takže a teď už to předěláváme, no a v březnu, v dubnu otevřeme centrum světla, kde přesně tohle, o čem mluvím, tak budeme vlastně dělat. Bude tam spousta lidí, budu tam zvát lidi, kteří třeba bratr dýchání, vůbec všechny ty možné techniky a každý si vybere to, co ho bude bavit. Ale budou tam i besedy o práně, právě o léčení, sebeléčení, o tom, o čem se tady bavíme, tak to tam prostě budeme zažívat, budeme tam praktikovat, protože v současné době je důležité opravdu prostě to dělat. Jít do toho a dělat to. No a taky taková poslední důležitá věc, podařilo se mi dát dohromady všechny prániky, Janu Tylovou, Petra Tichýho, Evu Hajdukovou a Lukáše Čelouda a i Lucku Ponikalskou, teď jsem, abych ji neřekla špatný jméno, a 28. a 29.5. budeme dělat takový pránický manifest a zase je to pro všechny lidi, který toto téma zajímá, ale vůbec jenom takový happening, přijedu tam mantrovníci zahrát, takže to se chystá a na to mám velkou radost, že my už jsme to chtěli udělat před 2 lety, ale samozřejmě to nešlo dělat velké setkání, takže teď to bude 2denní, někde v uprostřed republiky ještě hledáme místo a na to se moc těším, protože teď podle mého je důležitý se potkávat a zářit na sebe tím srdcem, protože lidé se cítí hodně osamocení v tom naladění. Právě už cítí tu sounáležitost s ostatními, cítí tu lásku, ale vlastně mají pocit, že jsou osamocení, že nemají tu rezonanci s jinými lidmi, ale tady těch lidí já potkávám, těch nádherných lidí, kteří mají otevřené srdce a už právě chtějí spolupracovat a chtějí a jsou jakoby naladění na to, na tu vzájemnost, tak těch je spousta kolem mě, opravdu stovky a moc se těším, až se prostě budeme potkávat, protože to už vůbec není o těch jednotlivcích, o tom, o nás nebo o podobně, ale je to o všech. Je to o lásce a o soucitu a o prostě o všech lidech. Děkujeme. Tak já myslím, že je v plánu spousta zajímavých akcí. Přeju vám moc štěstí a budeme se na vás těšit příště. Děkuji za pozvání, no a někdy příště.
Načtěte ty informace. No, načtá, nemám to ani vysílat. Ale Děkujeme moc. jenom jsem chtěla dodat, že vlastně teď cvičím i veřejně, to znamená, že na mém YouTube kanálu, který určitě bude dole uvedený, tak v pondělí od 19 hodin cvičím čikung a od 19 hodin ve středu máme vnitřní smysly, kde právě ukazuju lidem, jak k tomuhle, o čem se bavíme, tak jak k tomu přistoupit, jak to udělat. A je to tam jakoby veřejná videa, je tam i záznam, takže si to můžete vyzkoušet. To, o čem mluvím, tak to žiju a zároveň jakoby to i cvičíme s ostatními lidmi. Tak jo. Děkujeme a naschledanou. Naschledanou.